Víte, je tady na mapě Emerlin Sea. Pojedeme linku 1 z nádraží na Eichenwald. A vidíte sami, že jsem v takové velice zvláštní pozici. A přestože toto video namlouvám dodatečně, tak i teď si připadám jak docela uhoněně, protože se mi podařilo předjetí, špatně jsem se zařadil do fronty tramvají, neboť tady na Hauptbahnhofu, neboli nádraží, není rozumný spavnovací bod pro tramvaje. Tramvaj byla před mnou, tramvaj je za mnou a obávám se, že tu tramvaj za sebou zdržuju, že to bude linka číslo 3. Protože je takové to přání, aby to byla tramvaj linky číslo 1, kterou mám střídat, tak to se mi asi nesplní. Každopádně nastaveno už mám, nastavil jsem si to v depu, kde je první a asi i jediný spolehlivý bod, kde se může spolehlivě spavnout jednosměrná tramvaj. Pak mám naskoušené ještě dva body, které jsou ale dobré jenom pro obousměrné tramvaje. Jeden z nich použiju za týden pro linku 2. No a vůbec to s mapou Emerlin Sea bylo docela složitý, protože ač je mapa zadarmo, potřebuje data z placeného addonu, což je Hamburg. Takže kdo chce jezdit tramvají, musí si koupit i autobusový addon, ze kterých se použije pár objektů. Obávám se, že asi jenom autobusy. No a teď se právě stal ten malér, už tady združuju další tramvaj, takže teď mě asi doněla ta jednička, kterou střídám. Tak to zkusíme uvolnit. Budu tiše doufat, že ta nejzadnější tramvaj zůstane stát tady na terminálu. A snad to bude dobrý. Každopádně konečná je teda dvoukolejná a tady máme takovou speciální odbočku, ale o tom až za chvilku, protože důvod uvidíme až po zastávce. Teď se mi podařilo omylem přeskočit do zadního vozu, protože jsem se chtěl podívat, jestli mě honí ta tramvaj a bohužel mě honí. A tyhle ty proskoky jde dělat šipkou doprava nebo šipkou doleva. Stačí několikrát zmáčknout a je hotovo. Altmarkt. No a teď právě jsem zjistil, že i Unitram umí automaticky hlásit zastávky, ale bohužel hlásí stylem zahlaš, co mám nastaveno, nikoli v zahlaš, kde zrovna jsem, což mi způsobilo trošku problém, ale naštěstí IBIS tady funguje velice dobře, takže se mi podařilo na palubním počítači si zvláštní zastávek natít. Takže Altmark zazněl znova a správně. No a teďko ten důvod, proč na té konečné byla taková zvláštní odbočková větev, jakoby do protisměru. Důvod je jednoduchý, neboť zde, kde nám jezdí tři tramvaje, se špatně dělá výluka aspoň jedné poloviny. Proto jsou na obou koncích zastávky Hanbahnhof, tyhle ty jakoby přejezdy, a to v obou směrech. Takže se nám vždycky jedna polovina trati takzvaně uzavřít. Zastávku Atmark jsem se naučil zastavovat až takhle na konci. Má tu důvod, abych se vůbec na tu zastávku vešel já a případně nějaký další vůz. No ale ta tramvaj mě tam stále pronásleduje. Další otázkou, kterou tady řeším, je tato pěší zóna. Neboť řeším, jakou rychlostí mám tohletou pěší zónou jezdit. Teď jsem si dokonce dopomohl tím,
že jsem si zařadil neutrál, aby tramvajka krásně klouzala a držela svou rychlost, neboť s motorem se tady zpomaluju. No a nejkrásnější bylo, když jsem tohoto video točil, tak jsem na to neutrál zapomněl a pak jsem nemohl pokračovat dál. Ale přišel jsem na to naštěstí docela rychle. Niederstadt, poslední zastávka, kde jezdí všechny tři tramvaje, tedy jednička, dvojka, trojka. Takže tramvaje linky 3 nám vzadu odbočí doprava, spolu s tramvajemi, které jedou do depa. Takže budu těšit, až z toho vozu za námi zbavíme, ať už je to trojka nebo ten mučící vůz. No ale počkáme si, až dojdou poslední jedinci, protože jsem zastavil trošku vpředu. Ta výpka popredeme je automatická, takže tady si musím dát bacha na semafory. A následně tady je nás dvojznačka L a 6. L jako low, tady je pomalá jízda kvůli tady tomu chodníčku, kde by teoreticky měl být nějaký pohyb. Mně se na to zatím ještě nikdy nestalo. No a pak už můžu jet krásně 60. Teď pojedeme chvilku tunelem, který by si měl jezdit za 40. Nebo dokonce koukám tady za 30. A ta 30 patří až tomu úplně poslednímu obloku doprava. No a když jsem tady dělal to do nádraží, tak se mi připomnělo, že na YouTube už jsou vidět videa z mapy Eberlincí, kde kdo si dokázal odchytit metro. Já jsem to metro hledal, ale bohužel v mém verzi mapy ještě není. Ale jsem sám zvědav, jaké to bude, že to bude dohotovené, protože je to takový polometro, polotramvaj, polovlak ještě možná, a to je ten poslední krutej oblouk. Takže až natočíme všechny tři linky z tramvají, tak se na chvilku odmlčím z této mapy, neboť budu čekat, až budu mít to se na tohle metro. Já tady ty kole jsou hrubulatý, ale skoro si myslím, že to způsobeno i tím, že mám málo frameů. Což byl ostatně jeden z důvodů, proč mi v minulém týdnu vypadlo to video 107 s tou červenou tramvají. Takže jsem si pro tentokrát trošku ponížil detaily a uvidíme, zda vypadneme. Teď jsem u zadních dveří prvního vozu stal malér, když si nějaký cestující štípnul lístek. Ale už neodešlo od strojku, takže nám tam dvě další cestující stojí venku a nemohou ani dovnitř, ani ven. Ty bohužel tady touto tramvají neslezl. No ale pojďme dál. Teď nás právě bude čekat další zastávka, kde by mělo jezdit právě to metro. No a ještě upozorním tady na jednu silniční odbočku, kde si musíte dát pozor, neboť se tam řídí auta a vůbec nedají čas na volení. No, teď to říkám, už je tam. Stavka U-Bahnhof, Schnellenberger Straße, už se nám blíží. Asi jste si všimli, že budeme mít oficiální výstup, že už si někdo zazvonil. Akorát tady nám někteří lidičky stojí na autobus. Takže si na to musíme občas dát pozor, co kdy kam. A docela jich dost nastupuje. Tak odsud mi ještě žádný auto nevyjelo, ale přesto se podíváme.
Jak tady teda jezdíme, jak já, linka 1, tak se mnou tady ještě jezdí linka 2. Jako pojedeme chviličku podle parku a tak vidíte sami si tady jakási zavrzdíčku, aby nám tam lidi nevmíhali. Ale tamhle vzadu, až se tramvaj točí znova doprava, nás tam bude čekat kvěs na ten chodník, tak tam se bude muset smojit. Já mám jakmile takhle začínu skákat s Ultramanem, tak je nejlepší třeba mnou splnu. A počkat, až se to sklidí. No, tak opak ten bod tady. No a za zatáčkou nás čekají semafory. Tady je vůbec zábavné sledovat to Ačko, které má signalizovat, že o vás semafory vědí. Přijde mi, že reaguje na ty osobní auta, které projíždí tady po silnici. Tak měli se sami, rozsvítilo se nám za chvilku, když tam byl ten trabant. Skoro to vypadá, kdyby autor mapy ty Ačka protočil, mluvíme semafory. Ale to je teda opravdu jenom šílená domněnka. Tak zastávka teda má jméno dvou ulic. Štandrbe štáse a Friedrich štás. To je první zastávka, když stavíme jakoby v silnici. A přestože by mezi námi a chodníkem auto neprojelo, tak klikám doprava. Už je takový zvyk, to si můžete povšimnout ať už v Praze nebo v Brně. Ne, je to 100%, že takto se blikávává. U-Bahnhof Friedrichplatz. Umsteigemöglichkeit zur U-Bahnlinie U1. No a my se blížíme na Friedrichplatz, což je konečná linky 2 a občasná konečná linky 1. No a tady se autorovi mapy povedla taková zajímavá věc, kdy výhybka, před kterou zastavíme, tak ta výhybka je manuální. No a mně se stalo, že jednoho krásného dne mě tramvaj linky 2 pronásledovala až na konečnou linky číslo 1. Netuším, proč se to stalo. Ale radši si tu výhybku teďko zkontroluji. Tady opět problém se strojkem. Jinam se stojící zůstaly vyset. A nedá se svítit. Pojedeme bez nich. Bohužel je předmět k nastupování neumí. Friedrichstraße. No a to byl právě důvod, proč se tam předposlední zastávka jmenovala zdvojeně, co v dobu totiž jdeme po Friedrichstraße, ale musela se nějak rozlišit ta zastávka, na kterou si říkáme, plus ta předchozí. No a já malem zapomněl zastavit. Ještě, že Unitram umím brzdit docela statečně a usilovně. Takže je to pak aspoň trošku v pohodě. Zatím mi v Unitramu cestující nenadával za tlké brždění. Nordvorstadt. Nordvorstadt? Neboli asi bych to přeložil jako severní město.
je jedna z zastávek mezi Vlkami. A tak si je taková zajímavá kombinace, víte sami, že jsem se podíval, z jakého důvodu mají zelenou auta a černou tramvaje. Je to z toho důvodu, že na tom chodníku je prostě semafor, takže to pouští takhle. V podstatě asi jenom pohledem, jestli cítí červená nebo zelená, můžete zkusit odhadnout, za dlouho dostanete zelenou vy. No a tady nás při odjezdu ze zastávky bude čekat stejný problém s autkou, jsme tady jednou měli. Ano, mám odečeno správně. Na šestý ty zastávky to tramvaj nabírá dobře. No, tentokrát to ani nebolelo. Zastávka Štrbant je čtvrtá od konce, ale už si budeme užívat jízdu mimo město. V podstatě vidíte sami, že už před námi jsou jenom lesy, vody a stráně. A přiznám se, že se skoro i divím, proč takhle ta tramvaj vede, ale asi to má nějaký důvod, který mi není znám. Ale my aspoň budeme moci pádit. A právě podjedeme obcí Eichwalde. Podle níž se jmenuje naše konečná zastávka. Ale ta bude až za dvě zastávky. No a tady asi není na co upozorňovat, tedy až na to, že se tu a tam mihne nějaký zase přejezd. Přejezd pro auta, nějaká ta vrubočka, ať už k nějaké usedlosti, či skutečná sleniční odbočka. A tady máme taková zajímavostka, kdy je uděláno mimoúrovňové křížení. A v rámci toho mimoúrovňového křížení máme onu zastávku Eichenwald. Si počkáme na toho pána v černém, jestli nám nejde do předních dveří. Ne. Občas se to zajímá, jak se ty chodci chovají. Že byl bych přísal, že z mého double vagónu nevystupoval. Tudíž náhodný chodec. No a my jedou stále ve směru vodorovném. Zase vrátíme do úrovně terénu, který nám zase trošku stoupne. A námořní bude jedna zastávka a jedna konečná. Každopádně řeknu, že bod Eichenwalde Waldschank je jeden z možných bodů, kde si můžete spolehlivě spadnout tramvaj. Ale bohužel vás to hodí na druhou kolej a čumákem právě na překonečný Eichenwald, tudíž je to nepoužitelný právě pro tuto jednosměrnou tramvaj. Ale obou směrkou bych mohl začínat právě na té konečné, na kterou se budu řídit za chvilku. No a každopádně tady pozor na chodce, na zastávce Kornbach.
protože ty si tady dělají, co chtějí. Tady ještě ne, tady on se právě jenom přejezd té samotě, který jsem chybně avizoval před minulou zastávkou, ten je až tady. No, už jsem se zastávka blíží. No a my ovlku a přicházel tam nějaký špunt. Ale tam přicházel ještě jak štáč. V podstatě se nemusel Hamilton nabrzdit. Už jsem to zažil horší. Eichwalde, Waldschenke, Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Welcome terminates here. All change, please. No je to tady, máme nehlášenou konečnou. Já se s vámi rozloučím z mapy Everlyn Sea, která by měla mít verzi 1.32, tedy úplně poslední patch, který jsem dokázal najít. Tramvaj Unitram, která je zapnutá jako souprava. A popřeji vám hezký zbytek dne a těším se s vámi na setkání u linky 2 mapy Everlyn Sea, což bude naše příští video. A ještě rychle upozorním na takovou zvláštnostku, že nástupní zastávka je ještě předtím, než se projede oblouk na konečné.